Takže přichází část skupiny Klikaři. To vám musím přečíst, co o sobě napsali, protože je krásný. Napsali mi, že hrajou spolu asi 2 roky, že rostli postupně ze 2 kusů až na současných 5. Napsali, že jsme amatéři a samoukové, teda takových je nás tady víc, že jo. Hrajeme pro radost lidem a sobě, ale neodmítáme peněžité, naturální či jiné požitky jako projevy obdivu a uznání publika. Nevím, co s tím uděláte? No pošleme klobouk, že? Název kapely nepochází z výrazu míti kliku, jak by se na první pohled zdálo, i když ji máme, ale vznikl podle zakládajícího člena kapely Jirky Klikara, který byl při jejich prvním veřejném vystoupení ve 2 v hospodě o půl hodiny dřív než... Tak. Takže toto je skupina Klikaři a s nimi přichází klasika a country balls. Všimněte si, že jsme zvětšili ten prostor. Můžeme všichni do tance. Ručí louží stará žába kváka, když do platouků si dělá kápika. Kváká na žáby a na mejdan je láka, na děsně velký mejdan, že ji ujíčá. Ručí louží, tam já chtěl bych žít, aspoň 2-3 žáby vedle sebe mít. Jedna žába už nikdo nevěří, nevěří, hlavně v houští, když je příšeří. Ručí louží, tam já chtěl bych žít, aspoň 2-3 žáby vedle sebe mít. Žihna čápa už nikdo nevěří, nevěří, a hlavně v houští, když je příšeří. Ke 3 loužím není cesta žádná, tak pro pána Jána, jak tam trefit mám. U nás v bažinách je každá žába zrádná, tím pádem tady křadnu jak Robinson sám. Do 3 louží, tam já chtěl bych žít, aspoň 2-3 žáby vedle sebe mít. Vždyť na čápa už nikdo nevěří, nevěří, a hlavně v houští, když je příšeří. Tam já chtěl bych žít, aspoň 2-3 žáby vedle sebe mít. Vždyť na čápa už nikdo nevěří, nevěří, a hlavně v houští, když je příšeří.